Já vás vítám u dalšího videjka. Tohle videjka je novej, no, dá se říct, gameplay ze hry No More Room in Hell a Muhawa to natáčí ze svého pohledu a já ze svého. Mhm. Čus. No a vůbec nevíme, jak Hoď mi to. Jo, no. Tak nic, jdem jenom. Hej. Jdem jenom, jsou dvoje takový podchody. A ty máš náboje, já ne. Já mám jenom páčidlo. Tak pojď za mnou. Já vím, kde je ten druhý. Jo, kde? Tady. Jo. Co si beru. A zkus to nějak vypáčet. Jak to, že to nefunguje? Já Co jsem... tam je těch jo, mám to. Jak jsi to udělal? Dělej, otevírej. A nelez tam, je tam Jo. zombie. Oh. A počkej, ty bílý potřebuju. Ne. Jo, já mám přesně náboje na ty bílý, já nechci tyhle, nechci pistolku. A na jaký jsou snajperku? A ty tady nejsou. A na pistolku? No, C4 si vemu. Oh, hell no. Tady jich je. Ze zadu? Ty jsi hodil granát? No. Ne. Aha. Já hodím C4. Běž pryč. No tak nic, už se zabijám. Jo, to jsou bílí. Hej, pojď mi kryt záda, please. No. Tam jsou bílí. Jaký bílý? Takže tohle zahodím. Co to je? To je enter. Nechci. Proč bereš bílý? Ty potřebuju. Na snajperku? Jo, na tohle. A nejdou mi vzít. Protože ty jsou falešný. Jak falešný. No, jakože už jsou sebraný a jenom jako buk. Ano, buk. Kde jsi? Já jsem... Vrať se tam dolů. Vrať se tam dolů, please. No. Jo. To je No a hlídej mě. A proč já? Ty mě máš hlídat. A já musím něco udělat. Pro malou chvilku mě uhlídej. Nefunguje cheat. Jaký cheat? Hacker. Nefungujou cheaty. Musím si něco snížit. A dám si tohle. Nevíš, co je tohle? Blík. Počkej. Víš, co to je? Víš, co to je? Ne, nevím, protože se mi načítá obraz, který se mi asi nenačte. Aha. Tak to bude na dlouho. Když... Já nemám baterku. Super. Aha. Stopně. Ne, dobrý. No. Počkej. No. To je kvalita tohleto. A jo, to je mnohem lepší. No, ok. No, koukni se, jestli ti to natáčí. A jo, natáčí. Co je tady? Těj bohýnek. Kde jsi? Já myslím, že mě hlídáš. On tam byl jeden ještě. Co kdyby odešel? Tak nevím. Tak mě máš na svědomí. Asi jo. Lake Bass.
Tohle prostě nejde. Lopata tu si beru. Ha, máme lopatu. Co nejde? Hej, muaua. Nejde něco. A co? Něco rozbít. Já nic. To něco vybouchnu, víš. Uhni. Tak kde jsi? Taky by mě to zajímalo u tebe. Já hlídám tuhle stranu. O, věci, náboje do snajperky. Jo, Oh, už hell! mám. Co to je? Něco rychlého. A je po mně. Tak, mi to na chvíli stop. No, vždycky když umřem, tak to na chvíli stopnem. Nemusíme. Ne? Tak ne. Tak. Čekejte. Já pořád natáčím. Tak. Já taky. Tak. Demo aua. Jo, tady. Já je nechám doběhnout. Má revolvera, jo. Ty máš revolvera, jo. Co to je? Vybuchni! To má vybuchnout, jo. Jo, už. No tak. Pozdě. To je teda síla tohleto. Však to ani nikoho nezabilo. No právě. To je mega síla. Mega. Úplně Kde jsem mega. šel? Co? Měl jsi náboje do revolveru? Ne. Jo. Ne. Počkej, to jsou ty zelený, že? Ne, Jo. ne. Jaký? Takový normální prostě já nevím, jak to mám popsat. Kde jsi umřel? Já vevnitř. Uvnitř? No, tady nikde. Jo, tady. Já jsem poslední? Počkej, kouknu se. Ještě ten like boss. Like boss. Like boss. Nebo jak to mám? Já umřu. A moje postava. A není na rychlost. A já umřu. Ty jsi nakaženej? Asi. To ještě nevím. Ale asi ne, ale skoro mrtvej. Aha. A mám poslední náboj. A už jsem bez nábojů úplně. No, mám jenom... já mám vlastně C4. TNTčko. Podle nich. Cože? WTF? Dafa. On přežil. Fair. A máš náboje? Ne. Nechtěl bych. Bacha za tebou. Už se k tobě plíží, bacha. Tady nic není, to je, hele, tam je tyhle náboje, ne? Ne. Už ses oživil? Ještě ne. Ako? Tako. Musíš zabít jeho. Co? Jo, trošku nábojíčku.
Tak se zeptáme toho Imara, jestli umí česky. Prečo? Právě ten se... Taky píšu Don. Nevím. A teda jako já fakt nic nemám. Nemůžu najít žádný náboje. Zdravíš. Do dejka. Odkud to jde? Loko. Nevím, odkud to jde. Co? Je to aha. Vrtulník. Kde? Ani nevím. Někam snesl bednu. Jo. A? Už ho vidím. Hej, kde to je? Uka. Hej, kde jsi? Já nevím ani. Jo, tady. No, tak pro mě nic nezbyde. Právě, že ano. Takže beru si to. Pak si beru to. A to. Ej, A jsme opět... není fér. Co? Mě Sakra, to si děláš srandu. Aha, Já jsem si co? Aha, tady je další. Co? Já vidím brokovnici. A já vidím, že jsem mrtvý. A náboje do brokovnice. Taková tečka mezi oči. To je úleva, že jsem si vzal heala. Jo. Jo. A brokovnice, a nemám na ní místo. Já mám? Proč mi svítila červeně? Jestli chceš to, pojď sem. Pojď na zpátek. OK, tak nic. Co? Co jsi chtěl? Jestli chceš M4, tak tady máš. Já mám náboje do ní. No. Nechceš ty? Ne. Ty. Váženo? Já mám brokovnici. A tady je ještě tahle. Zbraň. A už nejsou na B. Jo, jsou. Počkej. 10 posledních. Tak já ti hodím náboje do brokovnice, jo? OK, můžeš. Tady jsou do brokovnice. Já vím, ale to jenom nechci. Nemám místo, oh my god. Můžu mě sebou furt brát, co? Já chci ten zelený. No tak peču na tom. Kam máme jít asi? Je tam něco už? Obnovilo? No. Já chci ty náboje. Chci ty ležící náboje tady na zemi. Okay. To je strašný. Oh my god. Já to zkusím. Já to zkusím z dálky.
Vysílačka, omega. Hej, vem ten hasičák. A možná už to bedna nebude otevřít. No, kam to mám dát? Já všechno potřebuju. Já taky, ale tak na chvilku jenom ho Tak to udělej ty. OK. Ne. Hasiče. Tam máš tu, no. Asi jak to nejde. Si děláš srandu? Oh, fail. Tak nic, no, tak jdeme dál. Tak pojď za mnou. Kam jde? Tady. Tak čekej. Musím. Počkej, Forest. Běží. Už to nefunguje. No, počkej, tak jsem ještě ne. Tam ještě nemůžem totiž. Víš? No to chci. Co si? WTF? Co jste si to vzali za krek? Pistol. Já běžím tam, ty. Hej, Ale všichni tam běží. nebudou věci, tam nebudou věci. Wow, obnovili se. No, všechno se obnovilo. Jo. Jo. Takže když jsme nazbírali věci, tak to ti tam nebudou. Ale vím, kam poběžím já. Jež. Semka. Wow, jsem to všechno vybral. Já tam nejsem. Ne, vůbec. Teď jsem tě viděl, jak jsi vyběh. Jak jsi tu Tam byl. nic nebylo. No, tam se nic nebral teda. Aspoň ten nožík. Tohle zbraň zase. O jo, tak se vyjdejchej, já budu pomalu. Jaj. Víte, Jdou na to je, mě. to je cheaterské, co? Tohle nechci, jaké ten pistolka. Tak. Nabitá pistolka, no. Hej, ale tak ty jsi tu zase vzal. Většinu. Ty jsi hrozná čorka. Prostě toho nejde. No, já už mám svářečku. Jo, tak pojď sem. Já se tam nic nevyčořil. Pojď sem. Čorko. Nejdu. OK. A já myslím, že budeme spolupracovat, když už Já tak jsem někde natáčíme. jinde. Já jsem někde jinde, víš? No. Tady. Co to bylo? No, si myslím. Jdi ode mě. Ty si hodně myslí o sobě. Hele, dřeva, ty nechci. Šípy taky nechci. Už jsem když tak otevřel tu druhou místnost, jenom pro informaci. Jakou? Jakou druhou? Tamto druhou. Kde? Tu podzemí, já nevím. Jo. Ej, O, jaký buger. jo, jak jsem tam bouchal do toho portu? Ne, tady. Asi. Bacha, teď tam jeden. Ho přetáhnu ze zadu. No. Co tady máme? Máš náboj do pistole. Jo, to jsem tady vyhodil někde. Tady. Kde? Tady, škáču po nich. A tamhle pistol nabitá. Jo. A tady Nekecáš. tyhle ty náboje. Ne, nekecám. Jsem nabíjel. Myslím, no. Aha, tak. Ty nemám Co? zas. Co? Co je? Vystřílíš si tolik nábojů, ne? Co jsem zkoušel? No, zkoušel. Zkoušel buklí. Tak- Máme 16 nábojů. Neva. Co pak Tak je pojď. tady? Tam. Počkej. Co to je furt? Já taky nevím. To je nějaký bagl. To je možná za zabarikádování. Asi jo, no. No tak sorry, ale tak když jsem padají k nám pod nos.
Teď se to restartne, už to vidím. Co restartneš? Že se to restartne, už to vidím. Jo, no. A já běžím do té druhé stodoly, no, do té stodoly. Že masová řečku snad ještě Počkej, kde jsi? někde. Uhoř. Uhor. Need food. Hej, kde jsi? Ani nevím. V té stodole. V jaký? Tam tý, jak jsme byli, jak se nám to potom restartlo. Počkej, to je... Jo, já už vím. Je taková menší? No, taková menší, no. Já už tě vidím. Hlavně mi to tam všechno nevyber. Já nemám místo. Ale nechci snajperku. No, nechci náboj do snajperky. Oh! Helpni mi. Počkej, Dělej. Helpni. počkej. Kolik jich tu je? Něco venku. Si Hmm, děláš sram. Ne, Se zájem. zabil? No. Já jsem to taky hodil granáty. Oho, zabil jsem je. Hej, aha, to je buklí. A neděj tyhle zvuky, please. Oh. Co je tohle? Já nemám revolvera. Jak jsi spustil Co? tu skvárečku, jak se to jmenuje? Svářečku? No, Pravím. právě. Ano. Kde je? Právě, Ale, no. jo, ale to teď nebude, to funguje jenom na zámky. Aha. A pojďme hlídat, nesou heal box. 200 Tak životů dělej. navíc. Jo. Ale což je ty hnedka vyplejtváš. A ty víš kam patří? Jo. Fakt jo. Tak radši kličku. Tady jich je docela hodně. Tak bude. Okay. Já nevím kam to, jo tamhle. Au. Omega je po mně. No takže... No to už je tak 20 minut. Je to spadlo. Natáčíme tady 20 minut. No takže jestli se vám tohle videjko líbilo, tak dejte like a přihlašte se k odběru. No a my se s váma loučíme a čau. Čus.